Tady mezi kukuřicema máme další vrty. Tentokrát ne na ropu, ale na plyn. Jsme na území moravského Kuvajtu, lidově řečeno. Oblasti Tvrdonic. Tak, takhle se těží všude. Ropa a plyn. Je tu tisíce vrtů. Občas najdeme i kozlíky, těžní věže s houpajícím se ramenem pravidelně, jako na Kuvajtu. Tady etanol. No. Zajímavý těžba. Opravdu jak v arabských státech někde. Tady je bývalý vrt. Asi plynovej. To snad nevypadá na ropu. No. A tady máme fungující plynový vrt. Poznáme to, že je fungující, kde jsou po stranách vysílače, míří kamera na nás a jsme v centru pole momentálně kukuřičného. A takových je tu stovky okolí hrušek, Tvrdonic. Metanol, nebezpečí výbuchu. No. Tak takhle vypadá jižní část Slovácka. Ropa, plyn, hlavně mezi Vinicemi vyčuhujou těžní věže, například na Kyjovsku. Zlatá kukuřice, ji zapomněli sklidit. Krásný topol. Kdyby tak věděl, že kilometr pod ním, nebo tak nějak přibližně, je ropa a plyn.